Ahoj děti, dnes se podíváme na stranu 25, je nadepsaná B14 a začneme prvním cvičením, ale pozor, před tím prvním cvičením je ještě takový rámeček, kde nám Matýsek něco sděluje. Pojďme si to přečíst. Rozeznáváme přímé čáry, lomené čáry a křivé čáry. Jo, tady to ukazuje na tom pergamenu. Takhle vypadá přímá čára, takhle lomená čára a takhle křivá čára. Třeba nám k tomu ještě něco ukáže v animaci. Tak pojďme si pustit. Tak pravítko a podle pravítka takové rovné čáry, ne rovné, ale přímé čáry. Ano, tak tomu budeme říkat přímá čára. No a když těch přímých čár je takhle víc na sebe navázaných, jako kdyby byla zlomená ta, č, ta čára přímá, že jo? Tak jak pak tomuhle tomu budeme říkat? Vy už to někdo říkáte na hlas, ano. Ne, z lomená, ale jenom lomená čára. Ona se takhle lomí. No a na tuhle čáru Matýsek nepotřebuje pravítko, to dělá od ruky a kreslí křivou čáru. Výborně. Takže rozeznáváme přímou čáru, lomenou čáru, křivou čáru. Jo, a v tom dalším cvičení, které má zadání pojmenuj čáry a vyber. Takže tady jsou čáry nahoře a my je máme pojmenovat pomocí výběru. Tak tohle je křivá nebo přímá čára? No tak přímá určitě ne. Tadhle je od ruky. To odpovídá, ano, té křivé čáře. Takže u ní, tady v rámečku, uděláme křížek. Vybíráme, že tato čára se nazývá křivá čára. Tak další. Máme tuhle. No, tohle je přímá čára. Tato čára se tady lomí. Hm. Takže to odpovídá lomené čáře. Takže provedeme výběr křížkem. Je to je lomená čára. Já si myslím, že tato ukázka stačí. Vrátíme se do cvičení, připomeneme si zadání. Pojmenuj čáry a vyber. Takže ke každé čáře vyberete pomocí křížku na její název. Přerušte video a dejte se do práce. Výborně to bylo rychlé. Tak toto je jaká čára? křivá od ruky, tohle, uhum. lomená podle pravítka, a tady se lomí tohle, tahle se lomí dokonce dvakrát, uhum. a tady ta je přímá podle pravítka. Výborně, řešení, fajn, všechno správně, takže jestli to máte i vy dobře, pak jste začali velice úspěšně rozeznávat přímou, lomenou a křivou čáru.